Jeden z největších komiků a nejpopulárnějších herců své doby se narodil 9. září roku 1920 v Kladně. Po maturitě byl roku 1939 přijat na Vysoké učení technické v Praze. Sotva započaté studium však přerušila okupace a tak je musel ukončit. Mohl ho ovšem vyměnit za herectví. Díky této skutečnosti získalo ostravské publikum nezapomenutelnou osobnost hudebního divadla. Prvních hereckých zkušeností se mu dostávalo na cestách. Společně se Zdenkou Sulanovou a Rudolfem Hrušínským projížděli roku 1940 různá místa republiky a přinášeli lidem ve válečné době divadelní radost. Úplně poprvé se představil v inscenaci Kotrmelce mládí, v níž s Rudolfem Hrušínským alternoval. Už o pouhý rok později ale odešel do ostravského angažmá. Nevím, čím se to stalo. Když Němci zavřeli vysoké školy, toulal jsem se po pražských divadlech. Jednou přijel šéf ostravského operního souboru Jaroslav Fogel, krátce na mne koukl při představení v pražské Uranii a nechal mi vzkaz, že by mne do Ostravy přijal, teda samozřejmě ne do operního souboru. A protože jsem tu měl četné příbuzenstvo z babiččiny strany, nijak jsem se Ostravy neostýchal. Jenže než se roku 1947 usadil v Ostravě opravdu natrvalo, vystřídal ještě několik divadelních angažmá. Jeho první stálou scénou bylo divadlo Uranie v Praze Holešovicích. Mezi léty 1943 až 1947 působil na jevištích Městského divadla v Kladně, Zemského divadla v Brně a divadla v Jablonci nad Nisou. V ostravském divadle pak od roku 1947 strávil téměř půl století. A ačkoliv hrál i v činoherních a muzikálových inscenacích, svůj život zasvětil operetě. Stvárnil na 200 rolí, ale převládaly především ty komické. A tak není divu, že se vždy nejčastěji vzpomíná na jeho nezapomenutelného popeláře Doolittla v muzikálu My Fair Lady z roku 1967 a 1990, vodníka Čochtana v Divotvorném hrnci z roku 1949 a 1979 a asi úplně nejvíce na dobrého vojáka Švejka ve stejnojmenné inscenaci z roku 1976. Celkem 15krát se pustil i do režie operetních inscenací. Shodou okolností to v případě první z roku 1950 i poslední z roku 1988 byly režie Strausova Cikánského barona. Vyprávění vtipů mi tak trochu pošramotilo pověst, ale také režiséři mě brzy začali považovat za obzvlášť způsobilého pro postavy se zarudlým nosem. Hrál jsem je s chutí, třeba Vojina Loriota Mamzel Nituš nebo Wachmeistra Froše v operetě Netopír. Ale ze všech nejmilejších je mi opivněná, ovíněná, oštamprličkovaná a přesto moudrá a lidská postavička ševce Knejpa z Nestrojových Lumpáci Vagabundus. Miloval jsem tu roli tak vroucně, že jsem se s ní pokaždé mazlil jako smilovanou bytostí. Provokovala mě k neustálému cizelérování. Mimo to jsem měl rád i operetu Madame Favart. Tam mi posadili na hlavu paruku vyrobenou z dřevěných hoblin, která k charakteru té komedie ohromně patřila a navíc mě svou křehkostí nutila k opatrným šlechtickým pohybům. Často jsem hrával také v pohádkách. Mám nade všechno rád dětské diváky. Reagují mnohem spontánněji a když je nudíte, klidně si povídají mezi sebou, jako byste přestali existovat. A to je pro herce ta nejhorší kritika, jakou znám. Josef Kobr byl jedním z nejpopulárnějších herců své doby. Byl obdařen velkým smyslem pro humor a vypravěckým talentem. Vystupoval v televizi, rozhlase i filmu. V dobách své největší slávy se bez něj neobešly ani televizní a silvestrovské zábavy. K filmu se poprvé dostal díky epizodní roli závodníka ve filmu Dědeček automobil z roku 1956.
Největší popularitu mu však přinesla komická postava svérázného kapelníka hornické dechovky Leopolda Juřici v Dietlově seriálu Dispečer z roku 1971. Naposledy se pak na plátně objevil v okupační komedii Stůj nebo se netrefím z roku 1998. Lehkou múzu propagoval po celé republice. Jezdil bavit diváky s vlastní estrádní skupinou, ve které byl vynikajícím konferenciérem a bavičem. V letech 1981 až 1987 pak své letité zkušenosti s ostravskou operetou uplatnil i na pozici šéfa souboru. Že jsem tu zůstal tak dlouho? Jednak jsem tu už od počátku dostával pěkné role, o nic jsem se nemusel brát, na vyvěšovaná obsazení nových inscenací jsem se nechodil dívat s obavou, jestli tam moje jméno bude, ale jen se zvědavosti, jakou roli budu hrát. Publikum si mě oblíbilo, tak proč bych měnil? Už v mládí jsem měl takové heslo, je lepší dělat kapitána na malém člunu, než posledního lodníka na velké zaoceánské lodi. A taky jsem tady v Ostravě prožil všechno své štěstí. Manželství, rodina, děti, vnuci. A tak jsem prostě pořád tu a jsem tu rád. V angažmá působil oficiálně až do roku 1989. Ale ještě několik let poté byl stále jako emeritní člen obsazován do menších rolí. Jeho poslední rolí byl divadelní sluha v operetě Dvě srdce v tříčtvrtečním taktu z roku 1995. Jsou okamžiky, kdy se bojím, že už je to naposled, co se líčím, že už je to moje poslední role. Je to trochu jako u cirkusového koně. Stojí si ve stáji se svěšenou hlavou, ale jen co se ozve hudba, jen co se rozhrne červená oponka a jen co se rozzáří světla, zvedne hlavu a vydá ze sebe všechno, co v něm je. A pak vyjde z manéže, zase svěsí hlavu a čeká na další podobný okamžik. Pořád mám naději, že se splní ten sen, který jsme jednou snili s Kostou Holubářem, že spolu pro Ostravu v roce 2000 uděláme na náměstí estrádu. Zaspíváme tam ostravákům české panenky, i kdybychom přitom mohli třeba už jen sedět. Svůj velkolepý plán uskutečnit nestihl. Zemřel po těžké nemoci dne 10. května 1999 ve věku nedožitých 79 let. Ale za svůj život potěšil a pobavil tisíce diváků a tím nesmazatelně zanechal stopu ve zlaté éře ostravské operety.